Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa, který je asi po 150 letech. A dneska to bude ani ne DIY, spíš tutoriál na šaty pro Barbie. Jsem si už tady vyslechl. A co budeme potřebovat? Budeme potřebovat ponožku, kterou tu jsem dal ve videu DIY Magic Twisty, pak černou nit. No podle toho, jakou máte barvu ponožky. Pak tady mám navlíkač na nit a jehlu. Tak první, co uděláme, si navlečeme nit na jehlu. U mě je to tak, že tady je takový drátek. Jestli to půjde vidět, ale tady je takový drátek. Mělo by to tam jít vidět. A to provlčete tím očkem. Tak. Teď si vezmete tu jehlu, tu nit, provlčete to tím navlíkačem a zatáhnete a máte provlečenou jehlu nití. Teda nit jehlu. Tak, ustřihneme si asi takový kousek. Uděláme asi 2 suky. Tak. A tak. Pokud to nebudu stíhat do 15 minut, tak to budou 2 party. Přitom si do 15 minut. Takže si vezmeme Barbie. To nám tak. Dáme si už tak. A já bych to dělala asi, že ta pata bude na jejich prsách. To zní trochu divně, ale no co. Prostě tak. Jo, takto. No moc toho nevidíte. No prostě si to tak třeba fixou. Počkejte, si vezmu fixu. Tak. Mám fixu a třeba řekněme někde tu. Si to vyznačím. Moc vidět to nepůjde, ale nevadí. Ne! Mně se podařilo počívat tu Barbie šití. Dále fix. Ne, já to zkusím zeškrávat. Takový fail menší se mi teďka stal. Jo, jde to. No teď se s tím nebudu držovat, pak si to odlakuju odlakovačem. Normálně to jde odlakovat. A jestli to, jak to mám tak jestli to udělám trošku dál. Tak. Vidíte, no tam vidíte, ale má to tady namalované a já to vidím tady a udělal se to o 3, o 4 ty, no prostě dál. Tak teď to vyměříme. A vyměřím opatrně. Někde řekne tu. Jo, ještě špendlíky jsem zapomněla do prčíc. No tak to bude challenge. To bude tutoriál a challenge normálně. Udělat toto bez špendlíků. Jsem se ale jak to, že nebudu špendlíky potřebovat, zdá se, že asi jo. No já jsem na ně úplně zapomněl. Že něco takového vůbec existuje. Jinak já myslím, že to je docela pěkné. Tady to bude takový. Tak a můžeme si dát do práce. Dáme si jehlu. A tak to přišijeme. Jinak, no, to je jedno. Mám malý úzel. Ne. Darling zase tady hučí. Hej, proč? Asi se stráměla nádobí.
Tak už mám 4 uzly, tak doufám, že už to bude držet. Ach jo, tolik failů se mi dneska stalo, teda spíš na tomto videu. Já mám dneska nějaký fail den, jinak dneska jdeme na koupaliště, tak doufám, že se neutopím. No. Jinak už bude konec videí, ne. A už nebudu poslouchat vtipy spolužaček. To prčíc. Nesmím se utopit. Nesmím. OK? OK. Asi bych si to nejdřív otočil. To je tak důležité. Au! Já jsem se píchl do ustřihlého prsta. Jo, ustřihl jsem si prst. Asi před půl rokem. Píchl jsem se do něho. A bolí to jak svině. Nyní. Hej, toto... Tak. Jo, vy asi nevidíte. Tak. Takže už to bude držet, jo, dobré, drží to. Tak. To je spíš pro holky. Jako video, ale co, kluci můžou dělat sestře taky. Samozřejmě, protože já jsem nejmladší a moje sestra už s panenkama nehrál, tak to dělám jenom tak prostě, aby holky měly inspiraci. Ne. Tak. Se mi to zase vyvleklo. Že zase. Bůh. Tak. Výborně. Jdeme pokračovat. No, promiňte, že teďka nemluvím s váma moc, ale úplně jsem zapomněla. No a hodně se aj soustředím. No, to se vleze do 15 minut. No tak šiju to na ruby, jo? Kdyby taková rada do života. By se vám to mohlo jako hodit k šití. Jinak jako nebojte se tady toho, tam pak nebude, pak ustřihnu. A už mě ten darling začíná štvat. Nejdřív tady sousedi mlátili a teďka darling. Tak si počkáme. To asi neskončí dneska. Jinak, kdybyste se divili, že ta panenka, Barbie, má takový vlasy, tak to je tím, že já jsem si dělal Jessica z Until Dawn a ona má takový ty copánky, tak jsem dělal copánky. A ty vlasy se tak smotaly do sebe. No, jako před chvilkou jsem vyslechl, tady mám z toho oblečení. Já jsem měl takový kozačky. Jo, bílý. Takže tak, protože kozačky jsem
Barbie nám vzal na Woodyho, takže jsem neměl. Super. No téma. Tak. Jinak jako, zatím to je pěkný docela. Jak to si dám tak trochu nahoru. A trochu bych to mohl stáhnout. Ale ještě jsou daleko. Snažím to co nejvíc stahovat, aby to bylo co nejvíc upnutý. Tak. No vůbec se netěším na školu, protože učitelka nám dala jakýsi debilní zas úkol, bude debilní. A velikánskou logiku. Prostě jako ona nám dala, že máme napsat půlku cvičení a za 2 dny si vymyslela, že to máme dopsat, tak co to, pane bože, je? Co to je? Jako, fakt, nechápu tuto logiku učitelů. Tak to co nejvíc utáhnu. Ty prostě už nezačíná štvat, mně se to tam vždycky chytne. Už to vlastně nedělám. No ty jo, já mám takovou logiku. Ano. A dívám se, že mi to tam nic vystačilo. Takový kus. Tak, zavážeme to. Já mám takový sův, že si udělám tak očko. Tady. Takové, počkejte. Tak, očko. Já nevím, jestli to vidíte. Jo, měli byste to vidět, pak to tak protáhnu. Tím prčit. Jakože menší, jak se to dělí. Tak protáhnu. A pak to tak. Chytnu toto a tak. Nevím, jestli to vidíte, ale Matyášek tady zase chodí. Dobře, tak já mu to vysvětlím. A chcete nějaký termín, nebo jako ještě dneska se vám dovolá do kolika hodin? Tak. Už máme na 2 minuty. No, co je, Maty? Dobře. Jo, nezlobím se, tak shledanou. Sestra tady mluví. To je hrozné. Můžu ani natáčet, protože furt tady někdo chodí. Já dělám většinou 2 suky. A taky radši. Tak. Utáhnu. Ustřihnu. A teď ustřihnu tady ty zbytky. Hlavně musím dávat bacha. Jenom střílej kousek mítit, protože to by bylo velice nemilá věc. A doufám, že se to nezačne párat. Jiná taková věc, kdybyste nechtěli, aby se vám to začalo párat, tak mě to teďka napadlo, že můžete si vzít třeba lepidlo, jako sekuňák nebo lepící pistol, ale když to budete dělat sekuňákem, tak to sundejte z té Barbie a že to tak prostě tady to tak slepíte, aby se vám to ne... Já to tak udělám, ale to už nebude na videu, protože už bych nestihl.